děcka si tu ještě prostě hrajou. S kamením. Nemají telefony, ale vezmou si balon, jdou si kopat, nebo si vezmou prostě kámen. A nebo si jen tak sednou k cestě a pozorují jachta. A nebo si vezmou větev. Ale hrajou si. Jo, jsou spokojení. A jsou šťastné. Celou noc pršelo a tak cesta vypadá tak, jak vypadá.